třikrát. Vodafone. Vem, tak ty jsi fakt piča, vole, to není možné. Vem, tak jeho kopitka, vole. Pověz to na háček, vole. Vole to na háček, ty chuju. Počkej, vole. Za to, že jsem musel starou, musel jsem dělat přijít, tak ono to zase spadlo, píčo. Vůbec se, kurva, vole. Není málo. To je moje bunda. Máš kostři. Dobrý, no, já si to ukazuju. Jsem dobrý, ale... Jak pokop, vole. Jo, starý, proč to děláš, ale víš co, to není dobré. Hej, tak si už tam běžej. Jarošku, odpust! Je, ty vole, Honda, Audi. Hej, tak se odpěš, počkej, budeš stát. Jedem. Čes, starý.